Čau, čau lidi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude opět na hru Six Guns. Tahle hra mě baví, tahle hra se v podstatě i chytla, tak proč ji nenaléčet? Uděláme si zase nějaký ty dva, možná dneska jednu misi a pak možná za pár těch dílů můžu natočit možná i tady si můžete pamatovat, že to už jsme jeli. Pak za další díly můžeme natočit multiplayer proti někomu. Vy to znáte. Byl jsem tady. Jo, ale dostanu za to hodně zaťáku. Tak to zkusíme. Co mě nechce dělat. Takhle to tady máme. Takže jdeme na něco jiného a to bude... Mě tam nechce zjít, takže tohle ne. Udělám tohle. OK. Aničku. Kde seš? Dobrý? Let's go. Pojď, já jsem se ztrazil slepce. Ježišmarja. To je fuj. A proč sprintík? Skoč. Dobrý. Tak uvidíme, co tohle bude zač. Ne. To je těžký celkem. Ne, ne, ne. Ty, já už se mám nezvládla ani ty dva a na to, abych zvládl všechny, kolik jich tady bude. Je tam ta mapka. Co to je? Tady něco padá z vrchu. Dobrý. Já už je tam na mapce. Nesmím se leknout. On byl na skip. Teda na skip. Protože ne, jsem se úplně zmatenej. Ty vole. Já jenom, pardon, já se lekám úplně zbytečně. Není to hra jako třeba Outlast, ale já se lekám a jde. Dobrý, tak já se nalečím. No ne, no, naboje, naboje! Kurně, šupa. Ne, ne, motherfucker, jsem se dostal. Všechny zabijou snad. Ne, ne, ne. Chutí kundomilko jedna. Cipný, božer si ty. Kurně, už tady budou doplácet životy. Ono to je hardcore. Já nemůžu už dál. Už tam byla jedna, nesmím si ji leknout. Oni se ji neleknout. Už vidím. Je ona, to nám čeká. Pojď sem.
To je nějaká bugla, dobře. Pokračujeme, dokud můžeme, ať jsme. O, je tam další. Dělej, vole! Asi to my si nedoděláme. No, no, to je bude. Jo, já jsem to udělal. Juhu, hu, hu, hu. Yes. No. Dnešky se podíváme, toho natáčíme. Ano, takže tohle bude z tohohle videa asi všechno. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentář nebo odběr. A ještě k tomu se nezapomeňte, jako vždycky, podívat na vojo.cz. A kdybyste náhodou nevěděli, jeho channel máte dole v popisku. Zatím čau.